Cizí rezervační neřeším. Mám dneska ty, jestli máš rád bagety bez ohledu na to, jestli z fast foodu nebo z benzinky, tak tomuhle říkej královna baget. Tohle je potvora natřískaná trháným masem, pod ní lehká vrstva kyselého zelí, dohromady to strašně, ale strašně ladí. Je na tom zelenina, je na tom cibule a pak je tam tahle ta paprika, to není žádný kyseloučkej kozí roh. Tahle potvora pálí tímto na kořeništi celý. Ještě na tom dressing a když si vybereš to správný pití, tak je to opravdu žratelný. Kolena zpětí hněv, hele. Jo, a dobrou chuť.